Seznamte se s portálem občana, díky kterému mohou veřejnost, firmy či instituce elektronicky komunikovat s magistrátem města Hradce Králové. Kromě vlastního podání žádosti, a to samozřejmě i mimo úřední hodiny, umožňuje portál také sledování aktuálního stavu vyřizování takto učiněných podání. V současné době je možné portál využít především v oblasti samozprávy. Hlavní výhodou elektronické komunikace veřejnosti s úřadem je minimalizace nutných návštěv občana na magistrátu města. Přihlášení pomocí ověřené elektronické identity umožňují datové schránky, elektronické občanky nebo služba Moje ID. Přihlášený uživatel má pak k dispozici inteligentní formuláře s automaticky předvyplněnými údaji, které úřad zná. Zajímavý pro něj může být i přehled jeho finančních závazků vůči městu. Do budoucna se počítá se s provozněním platební brány, přes kterou bude možné hradit některé platby. Portál občana naleznete na adrese portal.mhk.cz.